was here to see how strong friendships can be when we trust each other and work together. You've all taught me so much. Friendship used to make me so queasy, queasy. But you made it all so easy, easy. Now I don't have to say what I'm thinking. Already know without even blinking. You girls are the apple of my eye. The race that doesn't end in a tie. You are the final king at my fair. The warm hug of a fuzzy bear. Best friends until the end of time. We'll have each other's backs and let our true self shine. And that's because everything we need is all right here when we're with our team. I simply can't imagine there'd be a day that I wouldn't want to be walking your way. Whatever new problems there may be, maybe our friendship is always the door with the key. Jewels in my friendship. A ten Shining Armor je zase někde v háji, už mě tady zase nechal. No, takže po první, po třech letech, nebo po jak dlouhé době, prostě mám volno, prostě a nechci to strávit doma, já chci s Shining Armorem někam vyrazit, ale když je někde v tahu, tak jak s ním mám někam vyrazit? Ne, počkej. Jo, tady je chytrý udělátko, takže zazvoníme na zvonek a on hned přiběhne. Oh, jsem tady, to si potřebovala. Počkej, narovnám si nohy, protože jsem tak letěl. Hele, prosím tě, víš ty vůbec, že mám dneska den volna? No, na to jsem ani nepomyslel. No, to jsem si myslela. Hele, co kdybychom někam zašli? Třeba k Rybníku, do restaurace. Ale kdybychom šli do restaurace, já nemám peníze. Ježiš, na co chodíš do té práce, sakra? To snad všechno musím platit pořád jenom já? Zdá se, že jo. No, tak to mi se zdá, jo. Hele, prosím tě, máš nějaký náhradní peníze? No, náhradní, asi 50 000. Tak proč to nevyužijem? Jak si mě to nenapadlo? Já tebe nenapadá jako obvykle, jako spousta věcí. Tak já za to nemůžu, že jsem se narodil s děravou pamětí. No to vidím, že máš děravou paměť. No, takže prostě zabal si kufry a jedeme. Jako jedeme na severní půl? Ale ne, pojedeme do parku, ne? Projít se. Využívám nějakou tu Applejackinu radu jako zpřed týdna, nebo kdy jsme to byli spolu. Jo, tohle. Jak si... Tohle. Proč si jako myslíš, že bys nechtěla prostě strávit volno prostě sezením na gauči? Ježiš, já nejsem ty. Já chci někam jezdit. Ty se můžeš válet. Jak myslíš? Ježiši Maria, co jsem to udělala? To já taky nevím. Po půl hodině později. Tak co, jsme ready? Já nevím. Kam vůbec vyrazíme? Co jsem ti řekla, do parku? No, jestli jsi chtěla do restaurace. Jo, vidíš, ty peníze, zajdi pro mě. Jo, že jsem se připomněl. No to je právě, že dobře, že jsem připomněl. Takže bože, sakra, já se si trochu spletla slova, nevadí. Takže, tady, co mám tady elektroniku samozřejmě, kdyby samozřejmě tvoje let něco potřebovala. No, potom tady mám samozřejmě rukavice, punčocháče.
No co, prosím tě, v punčocháče rukavice, když venku nemrzne. Sakra, kam jsem dal ty prašule? To jsou. Tady je jenom 10 000. Je těch zbývajících 40. Ale prosím tě, ty jsi říkala, že tady máme 50 000. To jsi říkal ty? No jsem našel jenom 10. No. Já těch 40 jak jsi utratila. Ty jsem dělali stranu, ne? Ne? No tak jako byly to důležité věci, jako nová postel, matrace, barvy na vymalování pokoje, který se samozřejmě ještě nevymaloval. Já jsem měl něco malovat. O, ne, asi. To jak jsi zapomněl. Máme to prosím tě tady přichycený už 2 roky a ty jsi na to zapomněl? Tak co, můžeme vyrazit? Nevím, na co tady celou dobu čekáme. Tak jdeme. Kde to jsme? No přece u rybníka, na louce, teda v parku. No, za prvý, nevím, o čem to mluvíš ty, a za druhý, fakt nevím, co tady děláme. Já jsem teďka měl právě číst si noviny, jak to dělám každou lichou neděli. Jo, dneska je neděle vlastně. Takže poslouchej, já mám den volná a ty bys mě chtěl nechat jako si jako válec šunky doma, jo? Třeba. Tak to by bylo výhodnější někam vyrazit z Twilight. Nebo prostě já nevím, s fórou ne někam nebo co. Takže jako fakt jsem teda fakt ráda, že tady jsem s tebou. Vážně? To znělo ironicky. Sakra, já jsem to trochu nedomyslel. Kam budeme do té restaurace? Tady ji nikde nemáš. Když před ní stojíme. Oho. No a jdeme dovnitř, prosím tě, jdeme si někam sednout. No, to bude zase utrpení. Tady mají normálně i rodinný stoly. No, taková smůla. Cože? No, já říkám, že máme štěstí. No, že jsme tady v restauraci jediný. Taky se divím. Zdravím vás, budete si něco přát? No, zatím jako by si dala k pití jenom prostě obyčejnou vodu. Já bych si dal kofolu. No, dobře, jedna normální voda. Perlivá, neperlivá? Neperlivou. Neperlivá, tady kofolu pro pána, za chvíli jsem tady. Dobře, tak co, zatím si to užíváš? Fakt strašně. Co tím jako chceš říct? Počkat, tady někde vyšátrat ještě skleničky, takhle sklenička, zajít tady do chlazovače. Tady máme jednu vodu, tady voda a tohle. Počkat, co to chtěl ten blbec? Já nevím, tak vezmu kofolu, zavřu chladiátor. A jdeme na to, jdeme. Tak jsem tady zas. Tak tady máte. Jo, děkuju. Už jsem vlastně měl sucho v krku, potřeboval jsem se napít. No a tady je ta voda. Jo, děkuju. Jo, počkat, tady jídelní lístky. Třeba, či mají jsme tady od toho vedlejšího stolu, který máte? O, smím-li se zeptat? Jo. Tak ne, na co se chcete zeptat? No, vytvoříte pár? Ano, je tomu tak. Bohužel. Já jsem tady v této restauraci, protože mám den volná. A jako chtěla jsem sem zajít, protože už jako hodně dlouho jako mý přátelé a známí prostě mluví o tom, že tohle je prostě dobrá restaurace, tak jsem to chtěla zkusit. Dobrá volba. Tak podívejte se do jídelního lístku, já jdu zatím utřít stoly a...
Jo, tohle. Takže počkat, co tady mají? Špagety tady mají, karbanátek, králíka na smetaně. Počkat, tak co si dám já? Na karý. Počkat, já si dám asi španělského ptáka. Akorát já nevím. Co je? Velká chyba, že jsem vzala zrovna tebe do téhle restaurace. Mě normálně kazíš reputaci. No, tak promiň, já se nemůžu chovat, co se týká restaurací. Jasně. Takže co, počkat. Jo. Tyhle. Kuřecí křídílka zní dobře. Ty to nemáš, KFCčko, ne? No, to není úplně KFCčko, ale jsou to kuřecí kousky. Ti poníci tady nechávají bordel, takže počkat, trochu to tady vyhodit. Tak a teďka jdu za našima hostama. Tak, budete si přát? No, já bych si dal španělskýho ptáčka. Do španělského ptáčka, dobrý výběr. Tak jo. Já si dám ty kuřecí kousky. Jo, kuřecí kousky. Bude to tady za 5 minut, pokud se nespozdí výroba. Dobře, budeme čekat. Tak jako tohle je velmi zajímavé, tady pobyt v této restauraci. Možná jsme měli jít někam jinam. Proč myslíš? Já nevím, jestli to tady s tebou přežiju. To bys měla. No, jsem s tebou přežila ledacos, takže tohle musím přežít. Ale co když ne? No, tak nevím. O 10 minut později. A kde je ten číšník? Já už mám hlad. Už se to nese. A tady jsou jenom ty kuřecí kousky. A vy si budete muset do toho španělského ptáka ještě chvíli počkat. Proč jako? No, jste ho ještě nepřipravili, nebo ho ještě neulovili. No, sakra. Já jsi slyšel. Je, to je dobrý. Jsem máš, že máš už jídlo. Já ho nemám, já mám hlad. No. Tak jako. No, nevím. Tak pane, tady máte jídlo. Co to do prdele je? No, chtěl jste španělského ptáčka, tak tady máte ptáčka na španělský způsob. Požaduji vracení peněz. Ty si říkal, že si stejně zaskočíš do Španělska, že si tam jednou ulovíš. No jo, já jsem to nemyslel doslova. Já jsem chtěl pořádný jídlo, ne? No. Potom zaplatíte účet. Že tohle to je jako luxusní restaurace. Fakt luxus. Hele, tak prosím tě, tak si objedni něco jiného, když jako tohle nechceš. Já si vezmu tady jídelní kam zmizel. Tak běž tamhle k vedlejšímu stolu. Jo. Tohle tady taky není. Kde je? Vyhledáte jídelní lístek? No, by potřeboval. No, takže počkat. Proč jsou zaražený v popelnici? Nevadí, tady je jeden. Počkat, a já jdu vyprostit ještě ty další. Oh! O to podařilo se. Takže já si dám asi jenom špagety. Špagety, dobrá volba. Jestli mi zase přinese něco jiného. Nejenom uklidni se, jako. Jo, budu jinak naštvaný, pokud mi přinese něco jiného. Hele, špagety jsou tak do 5 minut hotový. Přece víš, jak ti dělám já, ne? No, tohle vím. Tak, hotovo. Tak tady jsou špagety, pane. No, konečně normální jídlo. No, tak jsi spokojený? Jsem, teďka už jo.
Tak jako, já už jsem se najedla, tak jako ještě ty. No jo, nehoň mě. No tak jo, já se půjdu projít po okolí. O, dobře, potom se vrát. Dobře, vrátím se. Promiňte, pane číšníku, já jenom se půjdu projít, já neodcházím úplně. O, dobře. Je tady můj partner, takže kdyby něco, kontaktujte ho. Tak jo. Ono jako tahle ta restaurace se cení jakože podle toho, podle obsluhy jako, ale servis tam mají fakt divný jako. Potom že nejdřív Shining Armorově jako naservírujou prostě blbý jídlo. Potom jako já jsem málem jako se tam jako tou vodou něco prostě, nechci říkat co, ale jako, no je to tady dost divný, když se zdá, že je to tady prostě dobrý. No ale ten výlet tady v tom parčíku je hezký. Tohle to je snad nejlepší parčík, co máme v Equestrii, teda ne v Equestrii, v Ponyvillu. No, sice jsem umazaný, ale to nevadí. Tak co, pane, můžu odnést? Chutnalo? No teďka už jo. Tak. Co má znamenat to rozlitá voda? No, ona tak trochu nechutnala. Nebyla trochu podle jejich představ. Jo, dobře. Tak počkat ještě, hadr. Já mám hodně práce, můžete to utřít za mě, díky. Ježišmarja. Utíráme. Se točím v kružnici. V kolečku. Tak, hotovo. Už je to čisté. Můžete si to jít zkontrolovat. Je to strašně práce. Zkontrolujte si to sám. No, já si myslím, že je to hotovo. Teď jenom počkat na Cadence, vyřídit účet. Můžeme mizet. Já bych tady klidně mohla být celý den. Alarm. Jo, to je můj mobil. Haló. Jo, už jdu, prosím tě. Ježišmarja. Dobrý den, nechcete s tím nádobím pomoct? Ježiš, tohle nám tady ještě chybělo. No to byste byla hodná. Tak počkejte, já si tady vezmu jenom utěrku. Tak, já jsem na nádobí zvyklá. Já mám svůj způsob, pokud dovolíte. No tak je to ale rychlejší. No právě. Jo, počkat, tady jenom otevru poličky. Tak, talíře jsou na svém místě. Jo, dobře, teďka skleničky. Skleničky jsou taky ready. A počkat, tady ještě tam máme malé mističky, tak ty sem. To je teda rychle umyté, já bych to tak neudělal, protože já jsem malý. Tak jo. Co jsi po mně chtěl, jako? No, by se zvrátila, jako, přece to nenecháš na mě. My jsme si řekli, že to budeš platit ty. Že to máme špagety, spálený ptáček. Počkat, já si objednal španělskýho. A moje chyba, já rozuměl spálený. Tohle. Po dlouhém počítání později. Tak bude to celkem 650 korun poňovských. No tak jo, to zaplatím. Tak. To je, jo, dobrý. To jako peněženku nenosí u sebe. No vlastně ne. Takže já jsem říkal 600 kolik? 600 pade, ne? Jo, takže 300 pade na zpátek. Děkujeme za návštěvu. Přijďte zas. No tak jako po tom, co jsem si tady zažila, už tady fakt jako nechci. No, moje
řeč. Jdeme domů. Jedeme. Už se těším, až si lehnu do vany. No, mě to povíde. Tohle byla zatím ten nejhorší den, co jsem kdy zažil. No, to já jako upřímně taky. Jako já jsem si myslela, že jako ty nejhorší dny už mám za sebou. No, tenhle byl ještě horší. Takhle jsi představovala den volna? Ani moc ne. Jako já si myslela, že se projdeme po okolí a prostě budeme v restauraci, ale my jsme většinu času jako strávili balení, připravování prostě a potom v restauraci. Jediná, já jsem se trochu prošla po okolí, ale to je tak všechno. Takže zopakujeme to. Nemáš přece ještě jeden den volna? A jo, zítra mám ještě jeden den volna. No, tak budu s tebou nebo s Twilight? Já jsem trochu zjistil, že s tebou není špatný být a chtěl bych toho s tebou ještě hodně podniknout, takže možná se půjdeme projít. Jo, to by mohlo být super, ale jako vezmi potřebné materiály, ať to potom nedopadne to samé jako s Twilight, se ztratila. Počkat, ona se ztratila Twilight? Jo, počkat, já jsem ti to ještě neříkala. Tak já ti to řeknu teď prostě. Ale v vlastním zájmu, prosím tě. Jo, jasně. Samozřejmě, já se těším na ten zejtřek. Jo, něco podniknem. Ať je to prostě dobrý. Nebo to druhý. To druhý, jo. Co tím jako myslíš? Ale nic. Rozhodně nic se plánuju. Tak dále. No pro boha, po těch řečí jsem teda fakt jako vyděšená. No jo, ale užijeme si to, ne? No to doufám, to bych ti radila, protože jinak, pokud na mě něco zkusíš, tak uvidíš.